Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes bude o malinko kratší, protože předcházející pořad byl o malinko delší. Já se ještě jednou omlouvám za to, že jsem nemohla odvysílat pořad Znalosti znamenají moc. Bylo to z toho důvodu, že server Levanetu po nějakou dobu neměl k dispozici znění jednotlivých děl vnitřního prediktora SSSR. Naštěstí už je to všechno v pořádku, takže to byla jenom asi nějaká chyba a nikoli cenzura. Doufejme, zatím jsem k tomu žádné další informace nenašla. Doufám, že pořád Věra Jourová versus Maďarsko se vám líbil a že bylo pro vás užitečné si vyslechnout informace, které nám v něm předložil pan Filip Vávra ze Středoevropana. No a teď už pojďme tedy na další informace z domova i z ciziny a začneme doma. A není to nic pěkného. Karel Kryl a zakázali zpívat. Článek vyšel dnes na Pravém prostoru a napsal jej Jan Bartoň. Doba tropí hlouposti, když ministr zdravotnictví s vážnou tváří, sic spod roušky, tvrdil, že se na 14 dní zakazuje v hodinách hudební výchovy zpívat, jen jsem si povzdechl. Česká vláda schválila návrh ministra zdravotnictví Romana Prymuly na vyhlášení nouzového stavu. Na tiskovou konferenci přišel Prymula spolu s ministrem školství Robertem Plagou, který děkoval za to, že děti mohou chodit do školy. Jenom v hodinách hudební výchovy se zakazuje zpívat a v hodinách tělesné výchovy jsou povoleny procházky. Prymula s vážnou tváří a ustaraným hlasem tvrdil, že již v mnoha pěveckých souborech došlo k přenosu infekce, že zpívání je rizikové. Je povoleno pouze v činohře, pokud nepřesáhne 2 minuty. Tak detailně to má nekorunovaný český premiér nouzového stavu vymyšlené. Z tohoto důvodu se zakazují na 14 dní opery a muzikály a jestli jsem to dobře pochopil, po dotazu novináře jsou zakázány i zkoušky těchto inscenací. Pěvec si tak může zaspívat maximálně tak doma před zrcadlem u umyvadla. Premiér nouzového stavu Prymula byl sice pokárán českým premiérem Andrejem Babišem a sice, že komunikuje přes příliš. Nejprve by měl své návrhy projednat se členy vlády a teprve potom je vykládat médiím. Prymula to ale udělal právě tak, že všechno do médií roztroubil, aby tím de facto vyřadil premiéra a českou vládu ze hry. Vždyť kdo by si odvážil snad jen i ceknout, kromě mimořádně v uvozovkách odvážné ministryně financí Aleny Schillerové, která nechtěla schválit nic, co by poškodilo ekonomiku. Česká opozice v poslanecké sněmovně opět naprosto propadla. Kritizovala údajnou nepřipravenost vlády, opět podzimní zvýšení počtu infikovaných v Evropě je naprosto běžnou záležitostí a vlády se s ním potýkají v celé Evropě. Místo, aby se zaměřila zejména na to, zda je situace skutečně zralá, na mimořádná opatření typu nouzového stavu. V zásadě, jak vyplynulo z projevu Prymuly na tiskové konferenci po jednání vlády, vláda potřebuje nouzový stav k tomu, aby mohla nařídit pracovní povinnost medikům a aby mohla výrazně zredukovat volnočasové aktivity. K ničemu dalšímu nouzový stav nepotřebuje. Opozice ale nemá nikoho, kdo by dokázal racionálně vystoupit s tím, že situace není zdaleka tak kritická, jak to Prymula líčí a že především Prymula nedodržel svá prohlášení o tom, že je potřeba každému opatření dát asi 14 dní čas na to, aby se projevilo. O to se mohli pokusit zejména lékaři, kteří jsou v opozičních stranách zastoupení. Na nic zásadního se ale nezmohli.
Poslanecká sněmovna se tak opět projevila jako žvanírna a opozice jasně pocítila, co to je nemít vládní moc. Nicméně, a to je potřeba jasně říci, každá vláda by musela reagovat jak na jarní část virové pandemie, tak na tu současnou. Prymulovi se podařilo svým naprosto nečekaným tahem těsně před volbami postavit nejen vládní, ale i opoziční strany před hotovou věc. Dokonce je možné konstatovat, že závěr volební kampaně je plně v Prymulově režii. On jasně národu sdělil, že mu jde o záchranu lidských životů a že ho nějaká politika v podstatě nezajímá. Jsem zvědav na volební výsledky. Někteří odhadují velmi nízkou volební účast s tím, že se zejména starší lidé budou bát k volbám zajít právě z důvodu možné infekce. Nevím, uvidíme. Fakt je ten, že z lidí v karanténě využilo tzv. Drive-in volební místnosti velmi málo osob, spíše ve stovkách, to znamená maximálně do 20% osob v karanténě. Na nízkou volební účast by podle jiných mohlo doplatit vládní hnutí ANO a Levice obecně, protože její voličský kádr tvoří především starší lidé. V senátních volbách očekávám zejména spojenectví proti kandidátům ANO ve druhém kole voleb, pokud se do něho kandidáti ANO probojují. Virová pandemie je dnes celosvětově obrovské politikum. Byla jednou ze stěžejních otázek i v první debatě kandidátů na amerického prezidenta. Pokud naše média píší o tom, že tato debata byla chaotická a neinformují o jasném vítězství opozičního kandidáta Joe Bidena, dovedu si tu chaotičnost velmi dobře představit. U nás to Prymula vyřešil za všechny politiky tím, že prosadil nouzový stav. Babišem počínaje přes opozici a předsedou ČSSD Hamáčkem Konče, tak mají úplně všichni nabito na to, proč ve volbách neuspěli, alespoň podle svých představ. Za všechno může covid. Takže pozor, od 5. října ve školách a v divadlech se zakazuje zpívat. A bacha, ministr Prymula to myslí smrtelně vážně. Narodil se mladý švec, starý pro něj dělal klec, ten švec lidí, to jsem já, pořád volám do světa, puste mě z té klece ven, budu zpívat celý den. Prosím tě, co to provádíš? Už jsem to nemohl vydržet. Musel jsem si odskočit zaspívat. Ty jsi zdejší, viď? Jinak bys věděl, že je u nás v půlnočním království zakázáno zpívat. A když tak sedíš celý den na verpánku a nesmíš pípnout, musíš si aspoň jednou za den odskočit na písničku. Ještě štěstí, že to mám tak blízko sem, do Miroslavovy země. A proč se u vás vlastně nesmí zpívat? Prý to zdržuje v práci a kde si, co si. Jo, tady se dějí věci, to teprve uvidíš. Pojď. Tak, jak jste slyšeli, u nás už je zakázáno zpívat, až mi to někdy připadá, jako kdyby snad ta vláda vzkazovala lidem, že je to zoufalé a že je na ní činěn hrozný nátlak, že nemůže jednat jinak. Samozřejmě to je asi utopie, ale úplně mi to tak připadá, protože to jsou u nás legendární slova, přece nejen
z pohádky Pyšná princezna, ale i Karel Kryl o tom psal ve své písni, respektive zpíval ve své písni Veličenstvo Kat, tu si pustíme potom na konci. Nicméně ve Francii jsou na tom ještě o něco hůř. Opět pravý prostor, VP Paříž. Muslim ubil k smrti dvě ženy, prý je psychicky nemocný, článek napsala Slovanka. Tolik psychicky nemocných šílenců, maniaků a vrahů snad Evropa nikdy neměla a jak se zdá, jejich příliv ani jen tak nepřestane. Psychiatři tak budou mít stále co na práci a brzy už nebude dostatečná ani kapacita stávajících v uvozovkách cvokáren. Obzvlášť se to pak týká zemí, které se vypořádávají s dědictvím koloniální minulosti, jako třeba Francie. Poměrně divoké drama se odehrálo v Paříži ve středu 30. září. Ve 20. okrsku, když krátce před 20. hodinou večerní zatkla policie severoafrického údajně psychicky narušeného zločince za dvojnásobnou vraždu poté, co jí zalarmoval soused. Ten slyšel hlasité hlasy připomínající hádku. Než dorazili na místo, mohli policisté zaslechnout sténání. Zatímco byli hasiči požádáni, aby otevřeli dveře, tak z nich vyběhl jedinec severoafrického typu, asi 30-letý, vousatý, úplně nahý a pokrytý krví. Policie se pokusila podezřelého spacifikovat, ale šílenci se podařilo zavřít dveře a dostat se zpět do jeho bytu. Podle policejního zdroje policisté také zaslechli, jak muž za dveřmi přednáší modlitby v arabštině a stále dokola opakoval: neexistuje žádný bůh kromě Aláha a jeho poslem je Mohamed. Po vyražení dveří odbytu policie objevila hororovou scénu, již dominovala dvě ženská těla. Jedna z žen zemřela na poranění hlavy a druhá byla nahá, trhaně dýchala a byla vážně zraněna. Brzy poté zemřela. Policie dokázala určit totožnost muže, který hovořil velmi zmateně. Během svého zatčení se pokusil zaútočit na policisty. Policii se také snažili zastavit muslimští v uvozovkách diváci, kteří odsuzovali údajné policejní násilí. Jeden ze zastánců muslimského vraha se dokonce přitiskl k policejnímu vozidlu a odmítl odejít. Podezřelý, který byl vzat do vazby, je také dobře známý na psychiatrii. Podle policejního zdroje jsou obě ženy, které byly ubity k smrti, matka a teta podezřelého. Psychiatrie, muslim, toto slovní spojení bude brzy stejně běžné jako muslim, Aláhu Akbar nebo muslim, nůž. Ostatně pokud někomu cpou od 2 let do hlavy něco natolik nenávistného, jako je Korán, pak se ani není čemu divit. A pojďme zase zpátky k nám. Zůstaneme ještě na pravém prostoru. Lukáš Kovanda tam dnes uveřejnil článek s titulkem Co druhá vlna udělá s ekonomikou? Závažná druhá vlna pandemie připraví českou ekonomiku až takřka o bilion korun, veřejnou kasu pak o minimálně další desítky miliard. Měla by ale i své pozitiva, i svá pozitiva, i když jak pro koho, třeba by zlevnila některé nemovitosti. Druhá vlna pandemie koronaviru je tu v plné síle. Ještě k těm nemovitostem, no tak to rozhodně, pokud se zlevní nemovitosti, tak rozhodně to nebude ve prospěch našich lidí. Rozhodně ne, maximálně těch bohatých, kteří mají nějaké peníze, ale ti lidé, kteří si chránili svůj byt nebo domek, aby měli kde bydlet, aby byli alespoň
trochu zajištěni, tak ti na tom opět prodělají a bohužel jako první budou na tapetě ti, kdo si vzali hypotéky a najednou přijdou o zaměstnání nebo budou vydělávat o hodně méně peněz a nebudou moci tu hypotéku splácet, takže takoví lidé nejen, že přijdou o ten byt nebo dům, ale ještě jim zůstane velký dluh bance. Druhá vlna pandemie koronaviru je tu v plné síle. Otázkou zůstává, zda si vynutí v uvozovkách uzavírku podstatné části ekonomiky jako na jaře. Ale i pokud by zmrazení ekonomiky nebylo tak plošné a pokud by trvalo přece jenom kratší dobu než tehdy, české hospodářství musí počítat s dodatečnou ztrátou zhruba 270 miliard korun. Ekonomika by se totiž letos propadla nikoli o 6,5 až 8,5%, jak zní nynější nejčastější odhad, ale o 13 až 14%. Předpoklad, že by uzavírka nebyla tak rozsáhlá jako na jaře a trvala kratší dobu, vychází z toho, že nyní je připravenost úřadů, firem i institucí, doufejme, přece jenom na vyšší úrovni než v březnu nebo dubnu, takže i jejich reakce bude účinnější. V černočerném scénáři tak může ztráta ekonomiky z druhé vlny znatelně přesáhnout dokonce i úroveň 300 miliard. A to je samozřejmě ztráta nad rámec letošních ztrát stávajících, vzniklých v souvislosti s dosavadním působením koronaviru. S další dodatečnou ztrátou by pak bylo třeba počítat v příštím roce. V případě závažnějšího průběhu druhé vlny totiž ekonomika dále klesne ještě v roce 2021, a to zhruba o 2%. Navázala by tedy na onen až 14% letošní propad. To oproti stavu, kdy již druhá vlna neproběhne nijak závažně, takže ekonomika v roce 2021 již poměrně výrazně poroste. Představuje ztrátu kolem 550 miliard. Celkový účet za druhou vlnu tak může dosahovat až 900 miliard korun. Nevím tedy, kde pan Kovanda přišel na to, že v roce 2021 potom už ekonomika poroste. Domnívám se, že neporoste, a to hodně dlouho, protože jedním z cílů té pandemie je razantně snížit spotřebu obyvatelstva. Na druhou stranu by skutečně mělo docházet k posilování samostatnosti jednotlivých států ve směru alespoň lehkého průmyslu a zemědělství. Toto by se mělo změnit. Já jsem očekávala, že vláda začne investovat, nebo tedy doufala jsem v to co nejdříve, zvláště když byla nucena si napůjčovat takové ohromné peníze, ale bohužel prozatím se to neděje. Ale celkově, protože mimo jiné se jedná o opravdu závažný stav planety, tak je žádoucí a bude nutné, aby se určité výrobní obory a stejně tak zemědělství zase přesunuly do místa spotřeby nebo co nejblíže místu spotřeby, tak doufejme, že se to začne dít, ovšem nějaký velký růst ekonomiky. No samozřejmě, když se to hodně propadne, tak potom to může vůči tomu propadu o něco málo vzrůst, to asi ano. To tedy máme účet za celou ekonomiku. Jedná se o škodu na hrubém domácím produktu země. Ovšem škodu v případě závažného průběhu druhé vlny zaznamenají také veřejné rozpočty, včetně rozpočtu státního. To proto, že se v části ekonomiky opětovně sníží příslušné tržby, zisky a tedy i odvody do veřejné kasy. A také proto, že vláda by obnovila nebo udržela déle v platnosti svá mimořádná podpůrná opatření, jimiž letos ekonomiku křísí.
Program Antivirus nebo moratorium na splátky úvěrů sice mají končit již příští měsíc, avšak druhá vlna by si mohla vyžádat jejich protáhnutí minimálně do konce roku. Kvůli možnému uzavření škol by se mohlo znovu zavést koronavirové ošetřovné a nové podpory by se zřejmě dočkaly i OSVČ. Některé OSVČ, například průvodci turistů, jsou nyní prakticky zcela bez příjmu už bezmála 4 měsíce. Pokud je vláda nepodpoří v případě možné druhé vlny, budou se muset nahlásit na pracák, pokud tak již neučinili, aby si zajistili alespoň nějaký příjem. To z hlediska veřejných rozpočtů znamená dodatečné výdaje. Toto je nesmírně kruté, vážení přátelé, ale domnívám se, že tito lidé budou moci nalézt práci jedině v případě, že se začne investovat a že se tady obnoví výroba a zemědělství, protože cestovní ruch se sice postupně potom do nějaké míry obnoví také, ale bude to spíš na úrovni jednak domácího cestovního ruchu a jednak cestovního ruchu ve spřátelených zemích. Takže předpokládám, že v nějaké dohledné době se začne vyčleňovat V4, na jejímž základě potom začne vznikat mezimoří a v rámci takto spřátelených států bude možná i turistika, ale bude to asi ve velmi nízkých objemech. Samozřejmě lidé, kteří mají hodně peněz, tak ti ještě nějakou dobu cestovat budou, ale ti ostatní a těch je mnohem a mnohem více, ti nikoli. A u nás na cestovním ruchu byla závislá neuvěřitelná spousta lidí, myslím, že asi 250 tisíc lidí. I jsem někde slyšela, že pracuje v oboru, což se mi zase tedy nezdá být tak mnoho, vzhledem k tomu, že třeba Praha generovala podstatnou část jistě svých příjmů právě z turistického ruchu. Takže tam bude místo pro ty lidi, pokud samozřejmě ty sektory, některé průmyslové a zároveň i zemědělství, se bude obnovovat, pokud budou takhle pořád stát a nebude se nic dělat, tak pak tedy opravdu nevím. Za nějakou dobu ty vrtulníkové peníze přestanou mít jakoukoliv hodnotu. Bude obrovská inflace, dokonce může být i hyperinflace. Já si tedy myslím, že k tomu nedojde, protože ty světové elity si nemohou dovolit, aby lidi přestali mít co ztratit, protože ve chvíli, kdy lidé nebudou mít co ztratit a bude jim všechno jedno, tak se mohou velice rychle obrátit proti nim, takže nemělo by dojít k nějakým velkým chaosům nebo k nějakému úplně obrovskému chaosu. Nicméně prozatím nejsou vidět žádné kroky, bohužel tady u nás ze strany naší vlády, ze kterých by bylo patrné, že je tady snaha tu situaci nějak gramotně řešit. Zatím se nic neděje. Jestliže by druhá vlna neudeřila nějak závažně, skončí letos veřejné rozpočty ve schodku kolem 350 miliard korun. Do toho se započítává nejen výsledek hospodaření státního rozpočtu, ale také výsledek hospodaření krajů a obcí či zdravotních pojišťoven. Zřetelně dominantní část schodku veřejných rozpočtů ale má na svědomí deficit státního rozpočtu. Jeho deficit ovšem letos bude minimálně o 100 miliard nižší než půlbilionová sekera, kterou si ministerstvo financí nechalo sněmovnou schválit počátkem léta. Jedním z klíčových důvodů, proč by mohl být deficit výrazně nižší než 500 miliardový, je skutečnost, že se vládě zatím nedaří proinvestovávat z krize, jak si před prázdninami přece vzala. Takže na investicích se určitě ušetří. Jenže pokud udeří druhá vlna tak závažně, že si připomeneme jarní uzavírku ekonomiky, půjde značná část takto ušetřených nebo spíše nevypotřebovaných miliard
na další zachraňování ekonomiky na dluh. Deficit by se pak přiblížil k sumě 500 miliard. V černočerném scénáři zvláště kritického průběhu druhé vlny by ji i překonal. Nejpravděpodobněji by ale závažná druhá vlna vyšla letos veřejnou kasu na dodatečné desítky miliard korun a na další minimálně desítky miliard pak v příštím roce, kdy navíc může udeřit vlna třetí. Pro příští rok se zatím počítá se schodkem veřejných rozpočtů kolem 255 miliard korun, přičemž státní rozpočet by byl v mínusu zhruba 270 miliard. V přebytku by totiž končilo hospodaření krajů a obcí, jenže tento odhad nebere v potaz závažný průběh druhé vlny a nebere v potaz ani dopad zrušení superhrubé mzdy, o němž stále není definitivně rozhodnuto. Podle zářijové zprávy Národní rozpočtové rady by výpadek z jejího nebo za jejího zrušení odpovídal v příštím roce 92 miliardám. Dodatečné inkaso DPH a spotřebních daní, které by zrušení zajistilo, protože lidé budou za peníze ušetřené na dani ze mzdy více nakupovat, by podle ministerstva financí činilo 15 miliard korun, takže v čistém vyjádření představuje výpadek ze zrušení superhrubé mzdy 77 miliard korun. Vážení přátelé, toto nedává vůbec žádný smysl. Rušení superhrubé mzdy. Jedině, když vezmeme v úvahu, že nejvíce to prospěje zase těm bohatým, protože samozřejmě i lidé, kteří mají nízké mzdy, to uvítají, ale nejvíc peněz do kapsy to přinese těm, kteří mají 100 000ové platy nebo prostě tak nějak. Čím vyšší plat, tím větší profit. Takže jedině to dává smysl, že zase chceme podpořit bohaté, protože víme, že se bude propouštět a že ti lidé, kteří mají nižší příjmy, tak de facto už se jich to nedotkne. No, je to prapodivné. Pokud se týká té zrušené daně z převodu nemovitosti, tam už jsem o tom hovořila několikrát, tam si myslím, že je to jasné. Nemovitosti půjdou dolů, začnou je vykupovat ti nejbohatší a bohužel to budou často asi i cizinci a od těch přece nemůže stát požadovat nějakou daň. To přece je jasné na první pohled, ne? Bohaté musíme podporovat, aby byli ještě bohatší. Konec konců to je zase jedna z věcí, o kterou v celé té komedii jde, aby se opět ty dvě skupiny, ta ultratenká bohatých a ta ohromná masa chudých od sebe oddělily a aby byla postupně úplně zničena střední třída. Takže tam je mi to celkem jasné, proč to udělali, přestože to představuje výpadek asi 13 miliard korun ročně. Ale tady u té superhrubé mzdy mi tedy to opatření nedává vůbec žádný smysl. No konec konců to ještě nebylo schváleno, možná, že je to jenom takový nějaké takové rétorické cvičení, jehož cílem je ubezpečit lid, že vláda je na jeho straně. Ovšem na státní rozpočet budou připadat 2/3 výpadku ze zrušení, tedy zhruba 51 miliard. Zbytek výpadku, zhruba 26 miliard korun, připadne na rozpočty krajů a obcí. Těchto 26 miliard výpadku by způsobilo, že hospodaření místních samospráv by se v příštím roce v uvozovkách přetočilo z nyní vyhlíženého přebytku do schodku. Vzhledem k tomu, že v případě zdravotních pojišťoven lze v příštím roce očekávat přibližně vyrovnané hospodaření, deficit státního rozpočtu se v roce 2021 může pohybovat kolem úrovně 320 miliard. To je ovšem stále údaj, který nepočítá s variantou závažnějšího průběhu druhé vlny. Pokud dojde na uzavírku s ní spojenou
Ve větším měřítku je třeba považovat deficit 320 za nedosažitelně nízký. Schodek státního rozpočtu by se pak pohyboval spíše od 350 miliard výše a připomínal by jeho letošní úroveň, či by ji za jistých okolností dokonce dorovnával nebo i převyšoval. Závažná druhá vlna ovšem nebude likvidovat jen turistické průvodce a další OSVČ. Turistický ruch pochopitelně bude patřit k nejvíce zasaženým segmentům. Z hlediska ekonomiky jako celku ale není zase tolik významný, neboť jeho podíl na celkové zaměstnanosti je jen zhruba 5%. Mnohem horší makroekonomický dopad by závažná druhá vlna měla například na autoprůmysl nebo obecně zpracovatelský průmysl. Autoprůmysl patří k nejvíce zasaženým segmentům v České republice a navíc je i národohospodářsky stěžejní. Vždyť představuje zhruba desetinu hrubého domácího produktu země. I v jeho rámci by druhá vlna zlikvidovala četné firmy, které jarní vlnu ještě přežily. Tam u toho turistického ruchu nevím tedy, co do těch 5% je počítáno. Pokud jsou to pouze průvodci, tak možná, ale pokud přičtete všechny další služby, které s tím souvisí, tak se mi nechce věřit, že by to činilo jenom 5%, ale upřímně říkám, že nevím, jaká ta čísla ve skutečnosti jsou. Pokračujeme. V Německu sice už teď hovoří o nejzávažnější krizi autoprůmyslu za 100 let, avšak z cen v českých autoprodejnách nic takového vyčíst nelze. Jakoby autoprůmysl vlastně nebyl koronavirem nijak dotčen a jakoby se žádná druhá vlna konat neměla. Ceny nových automobilů citelně rostou, stejně tak i ojetin. Ojeté automobily zdražovaly přes léto nejvýraznějším tempem za poslední roky, meziročně až takřka o 10%. Důvodem je zejména to, že se při jarní uzavírce ekonomiky zastavila výroba i prodej nových aut. Češi si tedy nová auta nekupovali a ta ojetá tak zůstávala v jejich vlastnictví, aniž by mířila do autobazarů. Zároveň se kvůli opatřením proti šíření nákazy omezil přeshraniční obchod, což způsobilo snížení dovozu zahraničních ojetin do Česka. Kvůli odstávce ve výrobě aut vzrostla čekací doba na nové vozy, což stále i nyní snižuje příliv ojetin k prodeji v autobazaru. To vše v době, kdy poptávka po ojetinách sílí. Z několika důvodů ojetiny nyní nakupují výrazněji třeba i starší lidé, kteří vůz dosud ani nevlastnili, neboť individuální doprava v jejich očích snižuje riziko přenosu nákazy, na rozdíl od hromadné dopravy. Řada lidí se také obává zhoršení své ekonomické situace, například v důsledku očekávaného citelného nárůstu míry nezaměstnanosti. Takže pokud už mají pocit, že by si měli koupit novější vůz, pořídí si z úsporných důvodů raději jen mladší ojetinu, než aby kupovali zcela nový vůz. Nové vozy sice také zdražují, ale méně než ojetiny. Důvodem je opět zejména jarní omezení výroby a také vzpomínaná vládní podpůrná opatření, která na dluh udržují ekonomiku v chodu, uměle navýšenou zaměstnanost a tedy i poptávku v ekonomice, včetně té po nových automobilech. Vládní podpůrná opatření navíc na dluh pohání poptávku také v jiných segmentech, například v oblasti nemovitostí. Ty také v rozporu s jarními předpoklady zdražují, v některých případech dokonce ještě výrazněji než před úderem koronaviru. Hitem poslední doby jsou chaty a chalupy, částečně i proto, že představují útočiště před šířením nákazy ve městech. Závažný průběh druhé vlny ovšem ochromí i tuto poptávku. Vlastně je to jedno z mála pozitiv, které by závažná druhá vlna měla. Horší nemovitosti zlevní, ty na lepších adresách budou v nejlepším případě cenově stagnovat.
Já si tedy myslím, že nemovitosti zdražily proto, že byla zrušená ta daň z převodu nemovitostí. No tak si prodejce řekne tak, nemusí platit daň, tak si můžu přirazit. A pak možná také proto, že někteří lidé ještě mají peníze, kterých se chtějí zbavit. Nevím, ale takto bych si to typla. Teď se podíváme na frašku Navalný. Na iDNESu dnes vyšel tento článek. Otrávil mě Putin, ale nebojím se, řekl německému časopisu Navalný. Ruský opoziční předák Alexej Navalný řekl německému časopisu, že za zločinem proti němu stál ruský prezident Vladimír Putin. Zdůraznil také, že se nebojí a chce se do Ruska vrátit, neboť nechce být exilovým vůdcem. Podle Německa byl kritik Kremlu otráven nervově paralytickou látkou novičok, kterou vyvíjel někdejší Sovětský svaz. Tvrdím, že za zločinem stál Putin a nemám žádné další verze toho, co se stalo, řekl Navalný časopisu Der Spiegel v rozhovoru. Neříkám to, abych si polichotil, ale vycházím z faktů. Hlavním faktem je novičok, uvedl. Pokud by za činem nebyl Putin, bylo by to podle Navalného ještě horší. Pokud by přístup k této bojové látce neměli 3 lidé, ale 30, pak by to byla celosvětová hrozba. To by bylo strašné, řekl. Dodal, že se vrátí do Ruska. Mým úkolem je nyní zůstat nebojácný a já se nebojím, zdůraznil. Tu radost, že se do Ruska nevrátím, Putinovi neudělám, dodal. Tady k tomu prohlášení na serveru voda.ksb.eu jeden z diskutujících dodal vtipně a trefně. To je nic, Navalný už otrávil většinu lidí na této planetě. A potom někdo ještě přidal docela důležitou zprávu. Kreml ústy mluvčího prezidenta Putina prohlásil, že Navalný spolupracuje se západními tajnými službami a přímo označil s kterými. CIA. Zpráva je z www.rt.com. No a tím pádem Navalný skončil. A teď už se tedy možná bude mít štěstí, protože už se nebude hodit svým páníčkům ani jako sakrální oběť. Zprávu o tom přinesly i hlavní zprávy. Alexej Navalný je nehanebný podliak, který slouží západním zpravodajským službám, prohlásil předseda státní dumy Ruské federace Vjačeslav Volodin. Bloger Alexej Navalný je darebák, který pomáhá západním tajným službám, informoval předseda státní dumy Ruské federace Vjačeslav Volodin v reakci na tvrzení opozičníka o tom, že jeho otravu údajně zrežíroval osobně ruský prezident Vladimír Putin. Stanovisko Vjačeslava Volodina zveřejnil portál riafan.ru. Navalný je nehanebný podliak. Putin mu zachránil život. Pokud všechno to, co se mu přihodilo, bylo zinscenováno tajnými službami západních států, v takovém případě jeho tvrzení zapadají do této logiky, konstatoval Volodin. Ve skutečnosti ho všichni nezištně zachraňovali, od pilotů a lékařů až po prezidenta. Uchylovat se k podobným prohlášením může jen neslušný člověk, dodal Volodin na adresu Alexeje Navalného. Ruský politik také připomněl, že německý Bundestag nereflektoval na snahy státní dumy o vytvoření společné komise, která by prošetřila, co se vlastně Navalnému stalo. Německá strana navzdory opakovaným žádostem Moskvy neprojevila ani nejmenší ochotu ke spolupráci s cílem objasnit okolnosti incidentu s Navalným. Berlín neposkytl ruské straně žádný biologický materiál ani lékařské zprávy, které se týkají pacienta Navalného. To všechno svědčí o tom, že všechno bylo účelově zrežírováno západními státy,
s cílem vyvolat napětí v Rusku a načasovat ho k momentu jednání, nebo tedy konání voleb v Bělorusku, aby tak zablokovali manévrovací prostor naší země a nedovolili jí bránit suverenitu svazového státu. Ti, kteří chtěli získat kontrolu nad Běloruskem, však nakonec nedosáhli ničeho z toho, oč usilovali. Šlo přitom o články toho samého řetězce, uvedl Vjačeslav Volodin. Podle Volodina je evidentní, že Navalný slouží zájmům západních tajných služeb a mocenských orgánů těchto států. Federální informační agentura RIAFAN už předtím zveřejnila vícero poznatků o tom, že Alexej Navalný se stal rukojmím zpravodajské hry západních rozvědek. V současnosti má už na výběr jen ze dvou možností. Buď se pod patronátem CIA vrátit do Ruska, nebo zůstat v exilu na západě u jeho západních tutorů. Článek napsal Gabriel Gačko. A teď zprávy z Rusvesny. Náčelník generálního štábu ozbrojených sil Ázerbajdžánu byl prohlášen za agenta GRU, čili ruské vojenské zpravodajské služby. Informuje o tom vojenský korespondent, autor nezávislého žurnalistického projektu War Gonzo, Semyon Pegov, s odvoláním se na zdroje v Istanbulu. Podle Pegova turečtí generálové odstranili z funkce šéfa ázerbajdžánského generálního štábu Najmedina Sadikova. Existují informace, že je na útěku. Sadikova zatím v Rusku neviděli, dokonce ani nejbližší příbuzní s ním nemohou navázat kontakt, uvádí se ve zprávě. Sadikov pochází z Derbentu a ve své domovině je považován za národního hrdinu. Matka Sadikova je horská židovka jménem Tamara. Sadikov o svých příbuzných ve službě nemluvil. Hlavně proto ho nakonec rozpracovala turecká kontrarozvědka. Před měsícem měl Sadikov konflikt s tureckými poradci, kteří přišli. K ázerbajdžánským orgánům se dokonce ostře vyjádřil. Pokud poskytneme Turkům armádu, tak možná i naše manželky, uvedl na setkání, a toto všechno uvedl Pegov. Ale teď velice důležitá zpráva. Lídři Ruska, Spojených států a Francie právě vydali, právě asi okolo 16:15 to vyšlo na té Rusvesně, všeobecné prohlášení týkající se eskalace, která v Náhorním Karabachu pokračuje od 27. září. Prezident Ruské federace Vladimír Putin, prezident Spojených států amerických Donald Trump a prezident Francouzské republiky Emmanuel Macron, zastupující minskou skupinu OBSE, která spolupředsedá zemím, nejsilněji odsuzují eskalaci násilí na kontaktní lince v zóně konfliktu v Náhorním Karabachu. Je nám smutno nebo líto obětí a vyjadřujeme soustrast rodinám zabitých a zraněných. Žádáme okamžité zastavení nepřátelských akcí mezi ozbrojenými silami zúčastněných stran. Vyzýváme též vedoucí představitele Arménie a Ázerbajdžánu, aby se okamžitě zavázali v dobré víře a bez stanovení předpokladů pro obnovení rokování, tedy jednání o urovnání s pomocí spolupředsedů minské skupiny OBSE, uvádí se v prohlášení světových lídrů. Takže tady je zase vidět, že Francie možná trochu stoupá její význam, roste její role, minimálně tedy v Radě bezpečnosti OSN, a velice důležité je i to, že v tomto prohlášení shodně hovořili ruský prezident Vladimír Putin a americký prezident Donald Trump. A tomuto prohlášení ještě předcházelo
to, že stálí členové Rady bezpečnosti Ruské federace na setkání s prezidentem Vladimírem Putinem zaznamenali extrémní nebezpečí, které vzniká v souvislosti s přesunem militantů ze Sýrie a Líbie do Náhorního Karabachu. Novinářům o tom řekl tiskový tajemník ruského vůdce Dmitrij Peskov. Po dobu setkání Vladimír Putin členům Rady bezpečnosti řekl, že hlavy Ruska, Spojených států a Francie v současnosti připravují společné prohlášení k situaci v Karabachu. A na závěr vám přečtu, co mi poslal pan Ivan Kratochvíl, který za chvíli bude hostem u Vladimíra Kapala na Svobodném rádiu. Je to článek, který napsal před 3 lety v Arménii. A jeho obavy z té doby se v dnešní době na 100% potvrdily. Hrdá Arménka. Neumím žít bez Arménie, ale synovi je 16 a mám o něj strach. Strach arménských matek má název Náhorní Karabach. Z Jerevanu do Náhorního Karabachu to je kousek. Jednodenní výlet autem, kdy člověk překoná z nadmořské výšky 1000 metrů průsmyk ve výšce 1600 metrů, pak si odpočine v dolině ve výšce 1000 metrů a znova vzhůru na další průsmyk, tentokrát 1800 metrů a pak dlouhý pád dolů. Po úmorných 6 hodinách rudých skal a polopouště rozehrátých sluncem na pro nás neskutečných 44 stupňů Celsia se blíží lesy a lidsky přijatelná teplota. V Karabachu je válka, trvalá válka mezi Arménií a Ázerbajdžánem. Válka, která, jak tvrdí Arméni, trvá od dob příchodu Azerů na toto teritorium a vyhlazení původního obyvatelstva kavkazských Albánců. Tato válka má různě skryté či otevřené projevy podle síly ruského impéria, které je jednoznačně mírotvorným prvkem, nabírá či snižuje intenzitu, ale trvá stále. Dějiny Arménie jsou dějinami nepřetržitých válek. Přes 5000 let písemně doložené historie se tento národ brání. Ze země, která se rozkládala mezi 3 mořemi, Středozemním, Černým a Kaspickým, zůstala hornatá oblast. Arménci nazývaná Východní Arménie a ohromné množství Arménců v diasporách rozesetých po celém světě. To jsou ti šťastnější. Jejich předkové totiž přežili v uvozovkách péči turkojazyčných národů, které si postupně ukrajují z historicky arménského území další a další části. Tato péče byla před 100 lety označena novým specifickým názvem genocida. Je genocida Arménů historií? To záleží na tom, jak definujete slovo historie. Při posledním vpádu Azerů byl Facebook plný fotografií v uvozovkách hrdinných ázerbajdžánských hochů, držících v rukách uřezané hlavy arménských vojáků. A Facebook je ku podivu neblokoval. Nic se nezměnilo, jenom zbraně. Jsem voják, tak jsem kromě krás přírody a minulosti věnoval pozornost i obranným opatřením Arménců. Samozřejmě jen tak, jak mě to jako turistovi bylo dovoleno. Měl jsem pro arménské důstojníky jenom slova chvály, až do okamžiku, kdy jsem zahlédl povědomou siluetu. Krev se mi zastavila v žilách. Výkřikem jsem donutil řidiče zastavit a nevěřícně jsem zíral tím směrem. Ostatní v autě nevěděli, o co jde, ale respektovali podivínství starého zbrojnoše. Vytrhl jsem manželce z kabelky starý fotoaparát a fotografie potvrdila moji intuici. Tam, kousek od silnice, stálo nezakryté, v podstatě nezabezpečené postavení protiletadlového komplexu S-300.
Nevěřil jsem svým očím. Na silnici, kde jsme stáli, jezdí kamiony z Íránu. Stačí zastavit, vyndat trubku, přidělat trojnožku, během 5 minut postavit třeba minomet a během pár minut je půlka Karabachu bez PVO. Nic, co by už hoši z ISIL a podobných skupin neuměli. Taková laxnost mi vyrazila dech. Je vidět, že i národ, který na počet obyvatelstva má neskutečné množství hrdinů, včetně hrdinů Sovětského svazu, vojevůdců, maršálů a generálů, třeba Bagramjan, si občas není schopen poradit s lidskou blbostí a úřednickým šimlem. Přeji arménským matkám, aby někdo dostatečně vysoko postavený dostal včas rozum, aby mrtvých v této válce bylo co nejméně, protože statistická čísla jsou pro Arménii dlouhodobě neúprosně špatná. Tato krásná, starobylá křesťanská země je již více než 1000 let postupně likvidována svými muslimskými sousedy. Čeká tento osud i nás, Českou republiku, nebo nás zmáknou tak jako západní Arménii v jednom desetiletí? To je otázka. No, jedno je jasné, slovo genocida už vymyšleno bylo a rodiště Bagramjana, Čardachli, je dnes v Ázerbajdžánu. Strach arménských matek má název Náhorní Karabach. Milí přátelé, já vám děkuji za pozornost a předávám vysílání do studia Beta. Hezký večer.